být. Předpokládám, že inspirace tím, co udělal pan Roosevelt ve 40. letech, kdy internoval Američany japonského původu, tak to je nesmysl v tuto chvíli, neproveditelná věc a je to i nespravedlivá věc vůči milionům muslimů žijící na evropském kontinentu, kteří jsou mírumilovní. Ale co tedy dělat? Já bych neřekl, že to je tak nesmyslné. Já si dokonce myslím, že až se nějaký ten velký spektakulární teroristický útok třeba s tisíci mrtvých nepodaří odhalit a zastavit, až k němu opravdu dojde, tak potomhle začnou lidé opravdu velmi hlasitě volat a myslím si, že v některých zemích k něčemu srovnatelnému dojde. Já si dokonce myslím, že to bude nakonec asi nevyhnutelné, protože bohužel objektivní fakt je ten, že ta muslimská komunita, jakkoliv třeba většina jejich příslušníků nemá ty radikální a násilnické sklony, tak prostě tato komunita představuje jakési prostředí, ze kterého ty hrozby přicházejí. A bohužel, pokud se ocitneme v takovéhle extrémní situaci, tak jaksi nebude jiná volba, než začít nasazovat i takovéto, připouštím, řekněme, v rámci jakýchsi obecných morálních pravidel nespravedlivé, ale bohužel v rámci té válečné situace nezbytné prostředky.